Jak už zaznělo, český podnikatel Dalibor Dědek, mecenáš a spolumajitel společnosti Jablotron, spustil mezinárodní kampaň, která vyzývá k vojenskému zapojení západních zemí na Ukrajině. Kampaní chce vyburcovat veřejnost po celém světě a ovlivnit tak i rozhodování politiků. A právě Dalibor Dědek je dnešním hostem 90. -ky. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Co vás vedlo ke spuštění téhle kampaně? Mám na mysli to, jestli to zrálo ve vás postupně, nebo jestli byl jeden konkrétní moment, kdy jste si řekl tak a teď jdu do toho? Tak eh, asi tím nejpodstatnějším momentem bylo to, když jsem Vlastně ve zprávách v televizi viděl tu hrůzu, která se tam děje. Uvědomil jsem si, že miliony lidí na to jenom koukají a myslel jsem, nebo došel jsem k názoru, že je potřeba jednat. Podle těch posledních zpráv chce Polsko navrhnout vyslání mírové mise na to a chce to navrhnout příští týden na samitu na to. To by vám stačilo? Já si myslím, že jakýkoliv krok, který by vedl k tomu, že se, že se, ta šílená válka zastaví, by byl dobrý. Vy jste se v otevřeném dopise obrátil také na britského premiéra Borise Johnsona. Proč právě na něj a co mu píšete? No, protože, protože včera jeho včerejší projev byl poměrně odvážný a myslím si, že pojmenoval ty věci správným jménem. A vlastně mu píšeme jenom to, že by měl zvážit, jestli za odvážnými slovy by nemohli následovat i odvážné činy. Čili chcete ho také přesvědčit, aby prosazoval nějaké vojenské nasazení Severoatlantické aliance nebo prostě západních zemí. Rozumím tomu. Schále. Tak já, já, si myslím, že jestliže jestli říkáme, že je to špatně, co se tam děje, tak máme šanci to ovlivnit. Co konkrétně se vám líbilo na tom včerejším projevu Borise Johnsona? Mně se na tom líbilo to, že si uvědomuje, že to je vlastně zlomový moment, že tady se skutečně láme historie, že buď řekneme ano, prostě tady agresor si může dělat, co chce, anebo se jako demokratický svět spojíme a zasáhneme. Čekáte od Borise Johnsona nějakou zpětnou vazbu, nebo je to jenom gesto? No uvidíme, jako ne, ne, umím si představit, že jako těch, těch, kteří se na něj obrací, je velká spousta. My tak, jak jsme založili petici, kterou jste zmínil, která si říká we act, anebo musíme, musíme jednat.cz, tak jsme jednou z mnoha petic, které vznikly a Snažíme se, snažíme se teďko ty svoje síly koordinovat v dnešní době vlastně v, v rámci Evropy, tak jak se nám podařilo poskládat, už o zásah žádá několik set tisíc lidí i v britském parlamentu vlastně, který na to má nástroj. Už dneska je čtyřnásobně přes, přesažená kvota toho, aby se parlament začal zabývat tímto požadavkem a myslím si, že je na čase, aby skutečně ty politici začali jednat. Pojďme tedy k té kampani přímo, jak vypadá, koho a jakými kanály chcete oslovovat. Snažíme se oslovit všechny lidi, kteří jednak už jsou v rozhodnutí, to znamená mají, mají ten názor, že bychom neměli pouze nečinně přihlížet, ale chceme také oslovat ty, kteří jednoznačně rozhodnutí nejsou a nebo prostě to, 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 to svoje rozhodnutí modifikují podle toho, jak se ta situace vyvíjí. Jakými kanály tedy budete lidi oslovovat nebo oslovujete? Kde tu petici najdou? Tak tu petici najdou. Tu petici najdou na internetu, na, na stránkách a anebo na stránce musímejednat.cz. Vlastně v před několika dny jsme petici představili na tiskové konferenci, zatím se pomalu rozbíhá v České republice. V první vlně jsme nazbírali něco přes 4 000 podpisů. A začínáme, začínáme pracovat na virálním šíření na sociálních sítích. Ještě se trošku ladila platforma, propojujeme se právě s dalšími. Chceme, chceme propojit tu naši aktivitu s těmi, kteří již to spustili v jiných zemích, tak, aby to nebylo spousta rozstříštěných petic, ale jedna velká. Říkáte, že chcete působit virálně, abyste působili virálně, musíte zaujmout. Jak tedy chcete dosáhnout toho, aby lidé sdíleli tuhle kampaň? No, je to, je, je, je to poměrně jednoduché, protože ty věci, které člověka zaujmou, tě, těch je na spravodajství velká spousta, takže my jsme si dovolili uzmout některé řeknu, obrazové materiály, který, kterých se dneska vyskytuje to je velké spoustu, a burcovat s tím lidí, protože tohle, ten, ten, ta hlavní myšlenka, tak, jak se je snažíme teď vyburcovat, je otázka, a jak vám se spí? Čili chcete jít přes emoce, nikoli spíš přes ty fakta. Chceme, chceme jít přes emoce, protože ty fakta jsou, myslím, zjevný. Kolik lidí nebo agentur se na té kampani podílí, v kolika zemích ji plánujete vést? Zatím, zatím se ta věc rozbíhá, je tak trošku živelná, protože v České republice spolupracujeme se třemi agenturami. Trochu problém je v tom, že někteří velký, hra, někte, někteří velký hráči v této branži mají obavy na to, aby, řeknu, zapojení se do politické kampaně je nějakým způsobem potom neznevýhodnilo v komerčním sektoru, takže tam je ta spolupráce taková, řeknu, dílčí, ale za zase se nám přihlásila řada menších agentur, které se do toho zapojují v tuhle chvíli vyloženě znatšení a hlásí se nám, hlásí se nám právě ze zahraničí další a další lidi. Líbí se mi na tom, že se začíná, že se začíná strhávat lavina. Čili pokud se někdo bude chtít zapojit, teď vidí vlastně o čem my dva mluvíme, slyší o tom třeba poprvé, bude chtít vyjádřit jenom souhlas s tím, co vy navrhujete, jak to má udělat, co má udělat. Je to velmi jednoduché, stačí, stačí, když si v telefonu nebo na internetu zadá vymastact.com nebo musímejednat.cz a tam vlastně ten obsah nalezne, nalezne k tomu i doprovodné materiály, nalezne, kdo vlastně v té naší iniciativě Výmast Act figuruje a přidávají se další a další a tam může zvážit, jestli se chce k této výzvě připojit, případně může pozvat další na sociálních sítích a je to prostředek, kterým jednak může člověk se zapojit, ale jednak se také může edukovat a případně edukovat další. Vy jste od začátku války aktivní i směrem k Rusku, čili budete se touhle kampaní snažit prolomit ruskou cenzuru a dát o sobě vidět i přímo v Rusku? No, o to, o, to, o to se snažíme. Podívejte, ta kampaň by měla na jednu stranu ovlivnit, ovlivnit řeknu, smýšlení politiku na, na západě, na druhou stranu by měla jasně vyslat signál směrem na východ, ať už na Ukrajinu, že prostě na, v, tom, v té demokratické části světa to není jenom otázka elit, ale že i občané mají, mají zájem tu situaci řešit a do Ruska by to mělo vyslat podobný signál, že lidem v, okolo nás to není jedno. Vy už jste vyzvali své klienty v Rusku, aby se postavili proti invazi na Ukrajinu a nechali se třeba vyfotit protiválečný s protiválečným transparentem. Máte nějakou odezvu? No odezvu máme takovou, že si stěžují na to, že jsme jim vypnuli služby a bohužel velká většina z nich je naprosto ve vleku i dezinformační kampaně. Oni nám ty lidi skutečně s přesvědčením píší, že na obrazovkách můžeme vidět to, jak ukrajinští, ukrajinští vojáci masakrují místní lidi a vlastně ruská armáda, že je zachraňuje. Ti lidi, ty lidi tomu tam věří. Přece jenom e, mluvíme o možném zapojení do válečného konfliktu. Opravdu čekáte, že nějaká kampaň může něco ovlivnit? Nebude to vždycky o tom, že politici budou poměřovat zisky, ztráty, náklady, dopady a tak dále? Já si myslím, že politici budou poměřovat i volební preference, protože to je pro ně důležitá věc. A jestli se bojíme, řeknu, následku ekonomických války, tak to už je tady, to už se děje. Jako je pravda, že u nás se nestřílí, ale to, co se děje, můžete už vidět třeba jenom na benzinových pumpách. Ten hlavní argument, proč se na to a vůbec Západ nechce zapojovat do tohoto konfliktu, je, že se bojí eskalace a rozšíření konfliktu. Tohle vy máte v sobě vyřešené. Představte si, že byste někoho přesvědčil k zapojení do konfliktu a najednou by bomby místo Ukrajiny začaly dopadat na Prahu. Měl byste to vysvětlit svým blízkým? Myslím si, že bych jim to měl vysvětlit, protože to, že k nám bomby v tuto chvíli nedopadají, je dobře. Na druhou stranu ta pravděpodobnost, že se tak může stát, je poměrně vysoká, protože jestli rusové používají supersonické rakety, tak je jenom otázka toho, kdy některá uletí tam, kam nemá, protože při její rychlosti je to otázka několika minut a hranice, hranice Ukrajiny jsou velmi blízko. Dobře, ale tady se bavíme o nějakém, řekněme, omylu. To, o čem my mluvíme, to znamená zapojení západu, by znamenalo, v podstatě záměrné, nebo záměrně jít do střetu s Ruskem. Ať by ten střet vypadal jakkoliv to je přece jenom kvalitativní rozdíl. Nevnímáte to také? Nevnímám to tak. Já, já skutečně to přirovnávám k situaci, že řeknu, brutální osmák ve škole napadl šikovného malého třetáka, ohromným způsobem ho terorizuje a my na to všichni jenom koukáme. Já si myslím, že kdyby ty kroky byly voleny správně, ať už tím, že nastavíme Nejprve, protože vojenskou akci je i vyhláš je i vynucený koridor zásobovací tak, aby lidé, kteří strádají v těch obklíčených městech, dostali potraviny a základní hygienické věci, tak už i to je vojenská akce, ale já si myslím, že na začátku by mělo zaznít silné slovo. Silné slovo v, v tom smyslu, že by rusové měli dostat z ultimatum a měli by jasně vidět, že to západ myslí vážně. A já jsem přesvědčen o tom, že v tu chvíli by Putin covnul. Máte? konkrétnější představu, já už jsem se na to ptal do jisté míry na začátku, ale jak by to zapojení mohlo mělo vypadat, jestli mluvíme o nějakém vyhlášení bezletové zóny nebo třeba omezení, omezeném prostorově omezeném, třeba humanitárním koridoru, který by střežil západ. Jak si to zapojení představujete? Tak já jsem přesvědčen o tom, že zapojení číslo jedna je skutečně vytvoření, vynucení humanitárního zásobovacího koridoru, to znamená udělání leteckého mostu, kdyby vojenská nákladní letadla začaly schazovat pomoc do těch, do těch míst, kde lidé už dva týdny hladoví a nemají dostatek vody, nemají dostatek. Samozřejmě takováhle, takováhle akce by asi musela být podporována letecky tak, aby ty, ty letadla byly chráněny a i když tomu říkáme humanitární koridor, tak je to vojenská akce, to je, nutno, to je nutno si přiznat. Na druhou stranu si myslím, že už jenom to, že by někdo eh, zcela eh, jednoznačně prohlásil, že ten západ tuto věc provede a schromáždili se příslušné síly k tomu, aby se to dalo realizovat, tak by to vysalalo jasný signál do Ruska, že dál už ne. Říká Dalibor Dědek, mecenáš a spolumajitel společnosti Jablotron. Děkuji, že jste přišel. Hezký večer přeju. Já děkuji za pozvání.